Pane Trpišovský, splnilo se v tom zápase dnes to, co jste od toho chtěl, to znamená vyhrát a ještě potěšit tu návštěvu za tu celosezonní přízeň? Myslím si, že ano, a když si myslím, že v některých pasážích jsme mohli hrát líp ještě a s některýma šancema se nenaložili úplně dobře v té ofenzivě, ale samozřejmě tam byli nějaký nový hráči, takže celkově spokojenost. Radovalo se, slyšel jsem, že pro vás třeba Petar Musa byl do této doby lepší jako střídající hráč, že tam vždycky něco přines navíc. Dnešní výkon změnil nějak váš náhled na něj? Tak jako myslím si, že byl pracovitější dneska. Měl dvě šance, ty proměnil, pak nedal penaltu, ale myslím, že dneska to byl jeho nejlepší výkon z těch, kdy hrál od začátku. Je pro vás téma třeba dopomoci mu k titulu krále střelců? Určitě, protože na tu penaltu a bavili jsme se o tom, proto jsme ho nechali celý utkání, aby dal 90 minut, takže určitě bychom mu to přáli. No, dá ještě 3 góly, ale uteče vám. To doufejme, že ne, to záleží na vedení, se ho prodají pak. A víte, že to, že neproměnil penaltu, byla vlastně vaše chyba, protože jste se díval? Vím, já jsem si to chtěl vyzkoušet, jestli to funguje a říkal jsem si, že to je 4-0, že si to nebudeme plácat na příště a chtěl jsem vědět, jestli to funguje, takže víme, že jo. Tak se doma. Petarovi omluvíte. Nějak, může být rád, že hrál 90 minut. Vypadá to na obrovskou pohodu ve Slávii? Tak svým způsobem ano, protože to byl takový první zápas v sezóně v lize, kdy to z nás trošku teďka spadlo na jaře a kluci si mohli víc zvolit na hřišti a myslím si, že to v některých fázích bylo i vidět. Bylo to hodně vidět, poprvé v sezóně si šli zahrát opravdu bez tlaku fotbal. Je to tak a pak vám to i víc vychází, dovolíte si, hráli jsme i na velký riziko, bavili jsme se o tom, že nevadí, dostaneme 1-2 góly, hlavně, aby jsme jich hodně dali, takže z toho byly nějaký šance Jablonce, ale prostě víc si dovolíte na tom hřišti a tak je to vidět.